je to v podstatě o nás všech, který chodíme na ty alternativní akce, protože tu hudbu máme rádi a nějakým způsobem to cítíme. A v dnešní době, a nedělám si z vás prdel, je kurva těžký potkat na punkovém koncertě člověka mladšího 30 let. Takže o vás, pro vás, my! Thank you.